Izajáš 58. kapitola. Práv je půst a jeho účinek volej splná hrdla bez zábran. Pozvihni svůj hlas jako belaní loch a oznám mému lidu jejich přestoupení a domu Jákobovu jejich hříchy. Den co den se mě dotazují a mají zalíbení v poznání mých cest jako návod, který koná spravedlnost a neopouští právo svého Boha. Doptávají si mě na spadedlivost hodnutí. Mají zalíbení v Boží blízkosti. Proč, když se postíme, ty to nevidíš, pokazujeme svou duši a ty o tom nevíš. Hle, v den svého půstu si hledíte svých zájmů a utlačujete všechny své dělníky. Což je to? A hle, postíte se jen ke sporům a hádkám. A abyste byli ničemnou pěstí, nepostěte se tak jako dnes. Mají být na výšině slyšet váš hlas. Což je toto půst, který si přejí a den, kdy člověk pokazuje svou duši, aby si věsil hlavu jako lákos a podestoval se pitlovinu a popel. Toto chceš nazývat postem a dnem, který je Hospodinu milý. Toto je půst, který si přejí. Rozvázat pouta ničemnosti, uvolnit zemeny ha a propustit utlačované na svobodu, přetrhat každého, když budeš lámat hladovému svůj chléb a chudé bezdomovce si vedeš do domu. Když uvidíš nahého, zakryješ ho a vůči vlastnímu tělu a krvi nebudeš ho stejný. Tehdy zavoláš, tehdy tvé světlo vytryskne jako rozbřesk a rychle zejde tvé uzdravení. Před tebou půjde tvá spravedlnost a za tebou půjde Hospodinova sláva a Hospodin. Tehdy zavoláš a Hospodin odpoví, budeš křičet o pomoc a řekne, zde jsem. Jestliže odstraníš ze svého středu jeho ukazování prstem a mluvení zla, poskytneš ze svého hladovému a strádajícího nasytíš. V temnotě vyjde tvé světlo a tvůj soumrak bude jako poledne. A Hospodin tě povede ustavičně, nasytí tvou duši i na vyprahlých místech a dodá svěžišti tvým kostem. Budeš jako zavlažovaná zahrada a jako vodní zdroj, jehož voda nebude vysychat. Ti, kde se z tebe vyjdou, vybudují od věké trosky. Upevníš základy, které trvaly z generace na generaci. A nazval tě tím, kdo zahřdívá trhliny. A odnovuje stezky k obydlím. Jestliže odvrátíš svou nohu, od pošlápavání soboty, od konání svých zálíb v můj svatý den a nazveš sobotu rozkošnou a svatý den Hospodinu ctihodným.
a budeš ho ctít tak, že nebudeš konat své cesty, nebudeš hledat své záliby a mluvit plná slova. Potom budeš mít rozkoš hospodinův a nechám tě jezdit za dalších země. A budu tě k dědictvím tvého otce Jákoba, neboť ústa hospodinova promluvila.